Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Pravidelných zpráv za poslední půl týden, stručně a srozumitelně. Jdeme na to. Podle západních analytiků Rusko už je ve svojí ofenzivě za vrcholem. Ani ten Bachmut se jim nepodařilo získat. Prigožin už vypadá úplně zdemoralizovaný, prohlásil, že Wagnerovci se musí zmenšit a přeskupit a že se budou více soustředit na Afriku, kde těží dřevo a zlato. Z toho mu aspoň něco kápne. Už se mu nechce ani šířit ruská propaganda. My bojujeme исключительно с украинской армией, с определенными группами, так сказать, наемников, психопатов, которым очень хочется просто русских покрошить, или тех, которые морально, ментально поддерживают Украину, понятно, поэтому и идут в качестве добровольцев. С украинской армией, которая воюет, безусловно, в большом объеме натовским вооружением. Takže teď můžeme čekat, že se na to Rusové vybodnou a budou se hlavně připravovat, aby ustáli ukrajinskou protiofenzívu. Vojáky seženou prý skrze náborovou kampaň. Mobilizace prý nebude, protože je před volbama. Jako kdyby nebyly brutálně sfalšovaný. Ale možná nebude ani ta protiofenzíva. Prezident Zelenský ohlásil, že je nemožné ji zahájit kvůli nedostatku zbraní a munice. Nebo blafuje, aby Rusové s obranou polevili. Ve válce nikdy nevíš. Britové munici dodají společně s tanky. A nejen tak ledajakou. Jedná se o sabotskou munici z ochuzeného uranu. Z toho je v náboji vytvořený extra pevný hrot, který pronikne tankovým pancířem jako nůž máslem. Rusové se samozřejmě soustředí na slovíčko uran a že je to další krok k jadernému konfliktu. Nicméně ochuzený uran není radioaktivní, je jenom toxický. Ruská zpravodajská agentura dokonce hájila jeho používání v roce 2018. Teď papouškuje ministerstvo zahraničí, které prohlásilo, že její užívání porušuje mezinárodní právo. On Putin obecně rád straší atomovkama. To jsme si dávno všimli. Teď prohlásil, že po Bělorusku rozmístí taktické jaderné zbraně, protože Bělorusko už není tak dost destabilizované. Na sítích se objevily záběry vlaků vezoucí kamsi tanky T-54 a 55. Tyto stroje zažili už i Stalina. Nemají nic novějšího, co by na frontu poslali. Propagandisté místo toho, aby to popřeli, tak pohrozili, že sundají z pomníků T-34 a pošlou je tam taky. Což by určitě udělalo radost všem nadšencům druhé světové války. Je to jejich oblíbený sexuální objekt. Já osobně se spíš bojím té jedniček. Tento Rus nemohl čekat, až Putin dropne Sarmat na Washington, tak si na přesný čas výročí anexe Krymu připravil vlastní raketu. Na Washington. Bývalý vůdce separatistů Igor Girkin se buď to přestěhoval od Ruska velice daleko, anebo už asi nemá rád svůj život. Vladimír Vladimirovič, zatkni se, prostě mlčí lépe. I nám nebude za tebe stydno, i za to, že v naší straně takový prezident. I vrak nebude izgalat se. Rusové prohlásili, že americký dron nad Černým mořem se zhodil sám. To jsou Rusové, vyznamenali piloty, co tam jenom letěli vedle toho dronu. Jsou to hrdinové. Další požár v Rusku. Jo, já vím, už je to nudný. Ale tentokrát se děje přímo tam, kde to speciální vojenskou operaci bolí. V továrně na motory pro balistické střely Topol M. Jihoafrická republika uznává jurisdikci Mezinárodního soudu v Hágu. V Jihoafrické republice bude v srpnu summit hospodářského uskupení BRICS, na který dorazí sám Putin. Teď přemýšlí, jestli ho dopadnout nebo ne. Vzhledem k tomu, že už teď s Rusy řeší, jak postupovat, tak bych od toho nic nečekal. Stejně jako jsem nečekal od Orbána, že by udělal něco takového on. Maďarsko si najednou vzpomenulo, že u nich římský statut z Hágu neplatí, protože si ho nezahrnuli do právního systému. Ruská hackerská skupina si všimla prohlášení našeho prezidenta, že v dubnu navštíví Ukrajinu, tak začali napadat různé weby českých ministerstev, zbrojařů nebo pražské dopravního podniku. Češi se složili na další dárek pro Putina. Po tankovi Tomášovi je tu raketomet RM-70 Vampir, zvaný Přemysl. Prý by měl v rámci ukrajinské protiofenzívy pomoci rozorat pozice okupantů. Raketomet stál 17 milionů, vybralo se 30, cílem je vybrat 50 na ještě k tomu 365 raket, aby se Volodymyr neměl na co vymlouvat.
Podle profesionálního průzkumu finanční podporu Ukrajině odmítá až 42% Slováků. 44% si myslí, že Ukrajinci dělají ze Slovenska horší místo pro život. Samozřejmě nic osobního Ukrajinci. Migranty z ostatních zemí vnímají ještě hůře. Ugandě prezidentovi na stole leží ke schválení zákon, který by zavíral lidi už jenom za to, že se identifikují jako LGBT+. Jejich rodinám by dal povinnosti udávat a až trest smrti by dal komukoliv, kdo měl pohlavní styk s osobou stejného pohlaví mladší 18 let nebo infikovanou virem HIV. A tady, dámy a pánové, pomáhá právě ten tlak ze západu, kde takovéhle věci odmítáme. Prezident Ugandy si nechce pokazit vztahy se západem, takže je možné, že zákon nepodepíše. Minář má další průšvih. V jeho chatě, která minulý březen chytla plamenem, se nalezl starý ruský samopal. Policie vyšetřuje, zda byl jen na okrasu nebo plně funkční. V takovém případě by ex-kancléři hrozil trest za nedovolené ozbrojování. Minister práce a sociálních věcí Jurečka byl nespokojený se šéfem úřadu práce. Ten si ho nahrál, když ho přišel vyhodit. Já nabízím férově odchod v podobě vaší rezignace a dohodu na mimořádné odměně a ukončit tu spolupráci. A já to nebudu nějak komentovat. Opozice to samozřejmě kritizuje. Shodli jsme se, že takové chování je zcela nepřijatelné. Celá věc má prvky vydírání, uplácení a může se jednat o zneužití pravomoci úřední osoby. Máme tu služební zákon, který v tomto případě byl jednoznačně porušen. Stejně jako šéfku sněmovny Pekarovou, která novinářku zhejtila za to, že nemá na iPhone. Nechal jste si tady někdo to nahráváte nás? Huawei, jo? To jste fakt? To nevím, jestli je dobrý teda. Nemáte na iPhone? Radši. To je bezpečnější, jako já to dám bokem, já to mě trošku znervoznilo. Co myslíte vy, vtípeček a nebo arogance? Náš prezident měl už dost spekulací o tom, kdo bude hrát youtuber, tak se jim stal on sám a spustil pravidelný týdenní podcast. Severní Koreje je největší hladomor od 90. let, kdy na něj zemřel milion lidí. Tím se to snaží nějak řešit. A protože je to Kim Jong-un, tak to řeší vojákama. Stovky tisících posílá sklízet pole, továrny na náboje budou dělat traktory a vojenské letiště mění ve skleníky. Možná proto furt straší tou válkou, aby lidi mysleli na společného nepřítele a ne na své prázdné žaludky. Válka je komoušův největší kámoš proti hladu. TikTok začíná mít seriózní problém. Jeho šéfa si pozval na grilovačku americký kongres. Akorát na tyhle grilovačce se griloval právě on. TikTok employees that live in China, they must cooperate with Chinese intelligence whenever they are called upon, and if they are called upon, they're bound to secrecy. That would include you. So, Mr. Chu, if the CCP tells ByteDance to turn over all data that TikTok has collected inside the US, even within Project Texas, do they have to do so according to Chinese law? Congressman, first, I'm Singaporean. That's fine, yeah. But there are employees of yours and ByteDance's in China. We understand this concern. In my opening statement, we said, we hear these concerns, we didn't try to avoid them or, you know, trivialize them. We built something where we take that data and put it out of reach. Spojené státy nevěří společnosti z Číny, protože se bojí, že data Američanů předávají čínské vládě. Chtějí, aby její čínský vlastník ByteDance prodal svůj podíl, jinak hrozí zákazem celé aplikace. Stát Utah na nic nečeká a rovnou zakázal nezletím používat sociální sítě od 10:30 večer do 6:30 ráno. Komu to připomíná jistou lidovou republiku? Pokud by přišel zákaz TikToku v Americe, dost pravděpodobně by Evropská unie přišla brzy s něčím podobným. Už teď po vzoru Američanů postupně všichni zaměstnanci citlivých institucí dostávají na apku zákaz. Teď nově nejen v českém parlamentu, ale i v tom slovenském. Trump prohlásil, že se na něj chystá zatykač. Mělo by to být kvůli newyorkské žalobě, kde je Trump obviněn z fixování finančních záznamů, aby nešlo z nich vyčíst, že platil za mlčenlivost pornohvězdě Stormy Daniels. Nevím teda, co po ní chtěl, aby zamlčela, ale něco mi říká, že se asi nejednalo o nějaký trapas ze střední. Každopádně jeho příznivci už teď v New Yorku protestují a jeho odpůrci si plní svou fantazii za pomocí AI. Berou nám
práci? Protidůchodové demonstrace ve Francii už nejsou žádná sranda. Při těch posledních bylo protestujících něco mezi 2 a 3,5 miliony. Bordeaux zapálili radnici, v Nantes vnikli do budovy správního soudu a v Lorientu napadli policejní stanici. Jenom z Paříže bylo hlášeno 140 požárů, minimálně 500 policistů bylo zraněno a 500 lidí zatknuto. Mezinárodní soud v Hágu se nějak rozjel a experti se domnívají, že začne řešit i izraelského premiéra Netanyahu kvůli kontroverzní reformě soudnictví, která by dala třeba možnost parlamentu přehlasovat rozhodnutí nejvyššího soudu. Už jsme tady řešili, že lidem se to vůbec nelíbilo. V Slovensku měli chcimírové rozdávání guláše. Tento absolutně založený cápek si pro něj nakráčel s americkou vlajkou. Zemřel poslední český pilot britských vzdušných sil Emil Boček, který lítal proti nacistům. Napsal o něm i Associated Press. Bylo mu požehnaných 100 let. Zemřel také spoluzakladatel firmy Intel a autor Moorova zákona Gordon Moore. Fanoušci spalovacích motorů už se nemusí tolik bát roku 2035. Nemusí se bát tolik. Německo totiž ukecalo Evropskou unii, aby z konce spalovacích motorů ušetřili ty, které budou jezdit na uhlíkově neutrální paliva. To jsou syntetická paliva, u kterých není používána ropa, ale chemická reakce vodíku a oxidu uhličitého. Mississippi postihlo přes noc nečekané tornádo. Škody jsou nesmírné, zemřelo minimálně 26 lidí. Členové hnutí poslední generace opět protestovali v Praze za rychlostní limit 30 km za hodinu. A znovu na pražské magistrále se kvůli nim jelo asi tak zhruba 5. Zpomalení osobních vozidel by podle nich vedlo ve městě k většímu bezpečí a menší uhlíkové stopě. Menší uhlíkové stopy asi kvůli tomu, že lidi budou tak znechucení jezdit osobním autem, že se na něj radši vyprdnou. Síť Proden Coop zavádí umělou inteligenci pro bezpečnostní kamerové systémy. Měla by rozpoznávat ze vzorců chování na lidech, jestli se chystají něco ukrást ještě předtím, než to udělají. Berou nám prostor vykrádací! V britském městě Sale se rozjela služba s doručovacími roboty Starship, které vám dovezou jídlo až domů. Vezou nám parádu žrací! Unreal Engine ukázal svoji novou verzi 5.2. Krom dalších vychytávek pro herní editor představili i jeho propojení s custom mapami ve Fortniteu. A jeho progres s lidskou mimikou na nadcházející hře Hellblade 2. I see through your darkness now. I see through your lies. I will show them how to see as I do. I will not appease your gods. I will destroy them. Ubisoft zas představil AI technologii Ghostwriter, která by měla pomáhat scénáristům s NPC dialogy ve hrách. A pak jak ji scénáristi dostatečně vytrénují, tak jim pomůže se ztrátou zaměstnání. Jo, to jim asi ještě neřekli. Netěším se často na nějakou videohru, ale když už jo, tak se stane nějaká úplná hovadina, která z ní udělá naprostý debakl. For Honor, Anthem, aspoň že ten Lost Ark vyšel dobře, že jo. Každopádně Dark and Darker si asi bere korunu. V mých očích naprosto dokonalý titul. Byl sundán ze Steamu kvůli tomu, že producent MapleStory Nexon musí otravovat život svým bývalým zaměstnancům a právně je napadl za to, že hra podle nich používá ukradený zdrojový kód ze zrušeného titulu, který dělali ještě pod Nexonem. Zatím nic není pevně dáno, případ půjde k soudu, ale je mi jasné, že playtest dubnu si asi nezahraju. To řiti! No, a teď ty klipy.
Tak teďko bacha na past, kdyby tady náhodou byla past, tak bych do ní nerad vlezl. A bylo by to tady hlavně jakoby fakt trapný do ní, takže... Ne! To si fakt děláš, p***u, ale! Bum bum! Blbečku? Blbečku? Easy chat, vyloženě vyfa... Au! Yeah, nechtěl bych! Nechtěl bych! To je blbec. Ne, já jsem blbec! Myslím, že jsem si být tak tupý a nechat se chytit do těch pastí. Pojď, pojď sem do té pasti. Fajn, už tě sereš. A dívej, jak se odpálí. Tak seš debil? To... Kolikrát projdu ty pasti? Kolikrát, ale jo? Ne! To, ale teď tam nebyla ta past! Támhle už ho vidím. Co? Čili ten samopal je extrémně nepřesný, to není moje chyba. Kámo. Ty musíš trefit jeho, ten box nemá. Kde to klipne? Najdu si jméno klipera a dám mu permu. Já furt žiju. No f***ing. Vej. Hele, Fety. Jo. Tady máš na cestu, kámo. Ty vole. Já ještě nemám slovenské jahody, by som ti dal výborné slovenské jahody čereši, tak přijde se z leto. Já mám tu honku stáne. Hoši vole, borec mě tady úplně podpořil na cestu. Takže hele, ne, žádný bagety, hele. Ne, to jo. Se mě hodí, banán si dám, kurva. Výborný jabka, mandarinky, bez pecek, sladký pecek. Díky šťastu cestu, díky, čau. Ahoj, čau. Kves tady o mě staraj, jak tady je nějaký kmotr, vole. Tady sedím, čo, mě tady obsluhujou. Pak mi šlo najevo, že odmítl vyníst koš jednou. Hej, co? Halo, pomoc, what the fuck? Co se tady vyvraždit můj nákladňák? Proč nevidím na mapě kipinku poletovat? Otevři to, ty krávo pitomá. To snad není pravda. Čau ty p***u, směj se, vole. Zmrde. Prosím, jak to není herdin. Prosím, jak to není herdin. Přestaňte, vole, přestaňte. Prosím, jak to není herdin. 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 Já tě moc prosím, jak to není herdin. Prosím. Ach, no. Bodyguard, když tak jo. Jo. Jak? Počuvaj, to mi vysvětlí, kdo mi hodil flash. Kdo mi hodil taký flash, to p***, to kolko jsem mal flash? No jo. Dobře lidi, já vám děkuji moc za zhlédnutí dalšího Week of Legends, děkuji všem za podporu finanční, děkuji Cloudovi za to, že patřičně zareagoval, neděkuji žádnému sponzoru, tenhle díl je bez sponzora, takže vy byste měli poděkovat mně. Jo, měli byste si toho vážit. Jo, to bude všechno, uvidíme se ve středu. Mějte se krásně, mějte se fanfárově a jo, čau.